Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si stáhnout a nainstalovat Fortnite do vašeho telefonu se systémem Android, abyste tak mohli začít hrát Fortnite bez problémů na telefonu. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme internetový prohlížeč a do kolonky pro vyhledávání napíšeme Fortnite. Jsou nám zobrazeny výsledky vyhledávání a zde přejdeme na první položku, a to Fortnite. Následně jsme přesměrováni na oficiální stránky Fortniteu a zde v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro menu. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku Download. Nyní už začíná celý proces stahování. Tuto chvilku se vám zobrazí možnost pro stažení instalačního balíčku, takže zde klikneme na položku Stáhnout. Po malé chvilce je spuštěno stahování a poté, co je stahování dokončeno, spustíme instalační balíček. Takže v našem prohlížeči klikneme na ikonku tří teček. Zobrazí se nám podmenu a zde vybereme položku Stažené soubory. Zde už můžete vidět námi stažený instalační balíček, takže na tento soubor nyní klikneme. V tuto chvilku začíná celý proces instalace. Nyní jsme dotázáni, jestli chceme tuto aplikaci nainstalovat do našeho telefonu. Zde klikneme na možnost Instalovat a poté, co je aplikace Epic Games Store nainstalovaná, tuto aplikaci spustíme. Po spuštění aplikace v menu vybereme položku Fortnite. A v detailu položky Fortnite klikneme na tlačítko Install. Nyní už se spustí stahování a instalace Fortniteu, takže musíme počkat, dokud tento proces nebude dokončený. A poté, co je stahování a instalace dokončená, klikneme na tlačítko Launch. Po malé chvilce se nám spustí Fortnite. V tuto chvilku je dost možné, že ještě do Fortniteu budete muset stáhnout a nainstalovat updaty, takže nyní musíme počkat, dokud proces updateování nebude dokončený. A poté, co jsou updaty stažené a nainstalované, jsme nyní vyzváni, ať se přihlásíme k našemu Epic Games účtu. Pokud ještě Epic Games účet nemáme, musíme si jej vytvořit. Následně poté, co jsme úspěšně přihlášeni, musíme akceptovat licenční podmínky, takže klikneme na tlačítko Accept. Nyní máme na výběr možnosti nastavení textur. Toto nastavení je čistě jenom na vás. Já toto nastavení nechám na Low a kliknu na žluté tlačítko Confirm. A po malé chvilce jsme vpuštěni do hry a nyní už můžeme bez problému hrát. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.